jak umí první pomoc. A bavil ses? Opravdu? Nemůžu tomu uvěřit, vážně ses bavil? Takže nejvíc, co ses kdy v životě bavil? Tebe to nebavilo, že jo? Ještě horkou vodu, pane. Co pro tebe, drahoušku? Nic, děkuju. Tak, máš rád třeba wafle? A co jiného bysme mohli podniknout? Omlouvám se. Horká voda. Děkuji ti za ty wafle. Nejspíš bysme měli jít domů. Mrzí mě, že jsme nepřišli na nic, co by tě bavilo. Já jsem vážně chtěla, ha? Jsi v pořádku? O, muzeum! Byl jsi tam někdy? Ten vzácný bílý aligátor je úžasný. Chceš vidět aligátora? No tak pojď! Dobrý den, dva lístky do muzea, prosím. Muzeum zavírá za 20 minut, budete je chtít? Ano, prosím. A mapu. Ano, a mapu. Tak fajn, jsme tady u vstupu a musíme projít akváriem a planetáriem přes přílivové bazény. Mojí nejoblíbenější částí. Neboj se, aligátora uvidíme, slibuju. Pak projdeme zvířecí halou až přímo k němu. No tak vyrazíme, pojď! To je talířovka ušatá. Víš, že tahle medúza se vyskytuje ve všech oceánech? Koukni na tu velkou. Tohle je hala motýlů. Je tu víc než 150 motýlů a 40 různých druhů. Jú! Věděl jsi, že vesmír má stovky miliard galaxií? Aktuální studie odhaduje, že... No, dobře. A tohle je mořský krab. Sbírají malé kousky řas a usazenin, ha? Tak jo, rychle, jdeme! Hlášení pro návštěvníky. Muzeum zavírá za 5 minut. Co? Ne, nemůžou zavřít, jsme tak blízko. Počkat, nemůžou zavřít, když to všichni zůstaneme. Stoj! Slíbila jsem aligátora. Neodejdeme, dokud ho neuvidíme. A myslím, že už mám plán. Pada, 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 pada. Kdo je tam? Vzduch je čistý. Pojď, tudy. Ty jo. Je, hele, tamhle. Je mu vidět ocas. Proč se schovává? Získáme jeho pozornost. Halo, halo, aligátore, pojď ven, prosím. Leďák už by měl jít domů, schovat se. Jako aligátor albínu. Ty toho aligátora uvidíš, jen tady počkej, dobře? Chloe. Halo, je tam někdo? Vylez ven, mám pro tebe sendvič s marmeládou. Halo. Vím, že nejradši... Haló? Co to? Ty dnešní děcka zahodí i dobrý sendvič. Slyšel jsi to?